Vážené dámy a pánové, vážení televizní a internetoví diváci, zdravíme vás z Českého senátu, kde v souvislosti s dnes obdrženým dopisem od Ústřední vojenské nemocnice právě začíná tiskový briefing, na kterém vystoupí předseda senátu pan Miloš Vystrčil, kterého zde vítám. Dobrý den. Briefing následuje po jednání předsedy senátu se členy organizačního výboru, kteří jsou zde rovněž s námi. Dovolte mi je krátce představit. Máme zde předsedy senátorských klubů. Za klub ODS a TOP 09 je zde zleva pan senátor Zdeněk Nitra. Dobrý den. Za klub SEN 21 a Piráti pan senátor Václav Láska. Dobrý den. Je zde s námi také první místopředseda senátu pan Jiří Růžička. Dobré odpoledne. Za senátorský klub Starostové a nezávislí pan senátor Petr Holeček. Dobrý den všem. Je zde také pan senátor Jiří Drahoš. Dobrý den. A za klub Pro region pan senátor Jaroslav Větrovský. Dobrý den. Prosím nyní bez dalšího zdržování předsedu senátu o jeho vystoupení. Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte v Českém senátu. Děkujeme, že jste přišli. Máme pro vás zprávy, které se týkají situace okolo pana prezidenta České republiky Miloše Zemana a týkají se také kanceláře prezidenta republiky. Jak víte, dnes ráno v pondělí 18. října obdržel Senát parlamentu České republiky dopis od Ústřední vojenské nemocnice Praha, který je podepsán ředitelem nemocnice panem profesorem Miroslavem Zavoralem. Dopis je reakcí na naši žádost, kterou jsme poslali v pátek 15.10. a ve které jsme žádali o sdělení informací týkajících se pacienta Ústřední vojenské nemocnice prezidenta republiky Miloše Zemana. Ten dopis, ta odpověď Ústřední vojenské nemocnice obsahuje tři sdělení, která jsou následující. Sdělení první. Dle názoru Ústřední vojenské nemocnice není Miloš Zeman, prezident republiky, v současné době ze zdravotních důvodů schopen vykonávat žádné pracovní povinnosti. Sdělení druhé. Dle názoru Ústřední vojenské nemocnice je vzhledem k charakteru základního onemocnění dlouhodobá prognóza zdravotního stavu prezidenta Miloše Zemana hodnocena jako krajně nejistá a tím i možnost návratu k výkonu pracovních povinností v následujících týdnech je hodnocena jako málo pravděpodobná. Sdělení třetí. S názorem, stanoviskem Ústřední vojenské nemocnice Praha na zdravotní stav prezidenta republiky byl ve středu 13.10. brzy dopoledne seznámen inženýr Vratislav Minář, vedoucí kanceláře prezidenta republiky, kterému bylo rovněž stanovisko předáno v písemné podobě. Tolik stručné shrnutí sdělení, které jsme obdrželi od Ústřední vojenské nemocnice, za které velmi děkuji a za sebe říkám, že si sdělení Ústřední vojenské nemocnice velmi vážím. A myslím si, že přistoupila k celé události velmi zodpovědně. Co se týká dalších kroků, tak možná, že někteří víte, že zítra v 10 hodin dopoledne se sejde naše senátní komise pro ústavu a parlamentní procedury, která se bude také obsahem sdělení Ústřední vojenské nemocnice zabývat. A následně já jsem po dohodě se členy organizačního výboru, kterým velmi děkuji, že tady dnes jsou se mnou na tiskové konferenci, domluvil to, že odpoledne ve 14 hodin se bude konat tady v Senátu setkání předsedů senátorských klubů a předsedů politických stran, které mají zastoupení v poslanecké sněmovně s předsedou Senátu, abychom se domlouvali na dalším postupu. Tolik ode mě všechno. Děkuji. Děkuji panu předsedovi. Nyní je prostor pro otázky. Prosím, použijte mikrofon. Pana Mošnicová, Česká televize, dobrý
Den. Já mám otázku. Vy jste mluvil o tom, že 13. října tedy byl už pan kancléř Mynář informován o zdravotním stavu prezidenta. Nicméně, pokud mě paměť neklame, tak 14. ve čtvrtek doprovázel pana Vondráčka k podpisu k panu prezidentovi. Tak co z toho vyvozujete vy jako senátoři? A zároveň tedy, jak dlouho by mohl trvat ten proces té aktivace toho článku 66, pokud se pro ní rozhodnete? U té první otázky předpokládám, že z toho vyvozuji já například to samé, co vy. Že 14.10., když pan vedoucí kancelář prezidenta republiky vedl pana předsedu Vondráčka k panu prezidentovi, tak už věděl, to, že pan prezident dle názoru Ústřední vojenské nemocnice ze zdravotních důvodů není schopen vykonávat žádné pracovní povinnosti. To je všechno, co k tomu mám. A co se týká té vaší druhé otázky, tak to bude předmětem zítřejších jednání. To bych nerad předbíhal. Další otázka, Respekt. Ondřej Kundra z týdeníku Respekt. Já bych navázal na tuhletu otázku, pane předsedo. Předseda poslanecké sněmovny, pan Vondráček, tedy šel k panu prezidentovi v době, kdy kancléř už věděl o schopnosti prezidenta vykonávat ten úřad. Pan Vondráček následně seznámil veřejnost tím, že zdravotní stav pana prezidenta umožňuje panu prezidentovi vykonávat ten úřad. Znamená to tedy, že na základě těch informací, co máte od Ústřední vojenské nemocnice, pan Vondráček veřejnosti lhal, a jestli ano, tak jak si tohle to vysvětlujete? Děkuji. My jsme se domluvali, že nebudeme dnes spekulovat a že vám velmi přesně ocitujeme části toho sdělení, které nám poskytla Ústřední vojenská nemocnice, a myslím si, že je tomu vlastně tak, že to, co vy si z toho vyvodíte, nebude odlišné od toho, co si vyvozujeme my, ale je to zbytečné, abychom to tady opakovali. Seznam zprávy. Jaroslav Gavenda, Seznam zprávy. Dobrý den. První dotaz. Je v tom dopise explicitně uvedeno, že tyto informace, které vám dnes předala Ústřední vojenská nemocnice, byla předána i kanceláři prezidenta republiky? A druhý dotaz, jestli bych mohl poprosit všechny senátoři, co tady stojí, zda vy osobně budete pro aktivaci článku 66. Děkuji. Takže já začnu. V dopise je explicitně uvedeno, že inženýr Vratislav Mynář byl 13.10. v 8 hodin ráno seznámen se zdravotním stavem pana prezidenta a že mu to stanovisko potom bylo dodáno, nevím kdy, já to nevím, bylo dodáno v písemné podobě. A jinak já to řeknu úplně jednoduše, když si vezmete do úvahy, co jsem tady přečetl, tak jiná možnost, a řeknu to bohužel, nepřichází do úvahy, než že se musíme bavit o tom, kdy a jak aktivujeme článek 66 ústavy. Český rozhlas, prosím. Kateřina Součková, Český rozhlas. Já vím, že jste to, pane předsedo, říkal, že to jednání s zástupci z poslanecké sněmovny máte až zítra, ale přece jenom máte už předjednanou, nebo mluvili jste o tom už v předchozích třeba dnech nebo týdnech a máte už nějak předjednáno, jak by to mohlo dopadnout? Děkuju. Já teda prosím, aby ano, se také kolegové vyjádřili, protože jsme jim nedali možnost, to by nebylo fér. Ale jinak my nic předjednáno nemáme. My nespekulujeme, my se snažíme zjistit pravdu a to je celé. Takže to, že zítra ve 14 hodin jsem poprosil předsedy stran, které jsou zastoupeny, všech stran, které jsou zastoupeny v poslanecké sněmovně, aby přišli na schůzku, protože to musíme probrat a je potřeba se bavit, co bude dál. Neříkám, že máme postupovat společně, ale je potřeba se pobavit, co bude dál, jaký kdo na to má názor. To je informace, kterou někteří z nich mají, nebo všichni nemají déle než 2 hodiny. Omlouvám se, vrátíme se k předchozí otázce. Já zodpovím tu otázku a zároveň tedy doplním pana předsedu. My jsme byli velice často tlačeni k tomu, abychom se nějak už vyjádřili k tomu článku 66 ústavy.
neustále se opakovali dotaz, jestli ho budeme aktivovat a kdy a tak dále a tak dále. My jsme, myslím, velmi korektně se snažili vysvětlit, že to není jenom věc Senátu, že to je věc Senátu i nové sněmovny, to je jedna věc. A druhá věc, kterou jsme se snažili vysvětlit a měli by znovu a znovu lidé poslouchat či slyšet, že to neznamená, že prezident je odvolán ze své funkce. To je jenom, tím je jenom řečeno, že v současné době prezident není schopen vykonávat své povinnosti, což je v okamžiku po volbách, v okamžiku, kdy se schází nová sněmovna, nesmírně závažené a nesmírně důležité. A pokud tedy mám odpověď na ten jasný dotaz, tak není jiná možnost, než se bavit o tom, že je potřeba na základě té lékařské zprávy se bavit o aktivaci toho článku 66. Prosím pana senátora Nitru o odpověď. Děkuji. Ještě na úvod bych možná doplnil sdělení pana předsedy Senátu, že na tu zítřejší schůzku ve 14 hodin jsou pozváni předsedové politických stran a hnutí zastoupených v nové sněmovně. To znamená ta, která se sejde 8. listopadu pravděpodobně. A za sebe po prostudování toho dopisu taky jsem připraven zvednout ruku pro aktivaci článku 66. Děkuji. Prosím o stanovisko pana senátora Lásku. Když se podíváte do toho článku 66, tak aby jsme nemluvili jenom článek 66, podívejte se na tu větu, o které bychom měli jednat. To je stejná věta, která tu byla panem předsedou ocitována a bylo to sdělení lékařů. V podstatě článek 66 není o ničem jiném, než že právní cestou formou usnesení zopakujeme to, co už zkonstatovali lékaři. Takže jiná cesta, než postupovat tímto směrem, tu není. Předseda klubu Starostové a nezávislí Petr Holeček. Tak já můžu jenom potvrdit to, co říkali tady moji kolegové. Myslím si, že neexistuje relevantnější důkaz vlastně, proč bychom měli aktivovat ten článek 66, než je tedy dopis podepsaný předsedou UVNky a vlastně šéfem týmu ošetřujících lékařů pana prezidenta. Tady neexistuje asi lepší nebo jiné doporučení, než se zabývat skutečně tímto dopisem a já jsem také osobně pro to, abychom teda se bavili velmi vážně o aktivaci tohoto článku. Za klub pro region odpovídá Jaroslav Větrovský. Tak ty informace víme asi 2 hodiny, nicméně je jasné, že aktivace článku 66 je aktuální a bude na stole a bude velmi, velmi aktuální skutečně. A prosím o odpověď pana senátora Drahoše. Dámy a pánové, po přečtení dopisu pana ředitele Zavorala zbývá jediné, nebo nezbývá nic jiného, než aktivovat článek 66. Ten dopis a jeho vyznění nedává jinou možnost. Jsou zde nějaké další otázky? Jeřábková, Novinky.cz. Pane předsedo, já bych se ráda ještě zeptala, vy jste ráno už zmiňoval, že tedy budete konzultovat i s právními experty, co vlastně můžete zveřejnit. Teď tedy jste uvedl, že podle těch informací pan prezident není schopen ten úřad pravděpodobně ani nadále vykonávat. Obsahuje ale ten dopis vlastně i tu samotnou diagnózu, jestli to můžete jenom komentovat. A druhá otázka. Vlastně váš postup teď aktuálně před pár hodinami i komentoval sám Bratislav Mynář na Hradě s tím, že jde o mediální hru, která měla sloužit tedy k vašemu zviditelnění a vy teď uvádíte vlastně, že ty informace měl, tak jestli tohle můžete krátce okomentovat, jak si to vysvětlujete, ty jeho dnešní slova. Děkuji. K tomu druhému dotazu, já si myslím, že bude lepší, když se to okomentuje někdo jiný než já, protože to nemá žádný smysl, abych to komentoval opravdu. A co se týká té první věci, tak je tam více informací, ale je tomu tak, a velmi dobře jsme se o tom bavili, že nic jsme nezamlčili z toho, co by nějakým způsobem měnilo ty informace, které vám byly sděleny. Samozřejmě není tam diagnóza, ta tam není a my ani nepotřebujeme, protože když vyjdete za ošetřujícím lékařem a ptáte se ho, jak vážně je nemocný třeba váš blízký, tak vám také nedává ty papíry s tou diagnózou, ale řekne vám, jak to s ním vypadá. To tam je velmi jasně napsáno. Ještě Česká televize.
Já jsem se jenom chtěla ještě zeptat, jestli máte nějaké indicie, které by napovídaly, že i premiér Andrej Babiš věděl o tom, v jakém zdravotním stavu se nachází prezident Miloš Zeman. Těch, co říkali, že znají zdravotní stav pana prezidenta z hlediska jeho schopnosti vykonávat úřad, bylo tuším více. A ta otázka asi je potom na ně a případně je potom otázkou i to, z jakého vycházely zdroje. Prosím, další otázku. Veronika Krejčí, televize Seznam. Já bych se chtěla zeptat, vy mluvíte o tom, že pan prezident teď není schopen vykonávat svůj úřad. Je tam nějaká prognóza, jak dlouho toho nebude schopen? Děkuji. Tak, já jsem na to zvyklý. Ještě jednou. Dle názoru Ústřední vojenské nemocnice, já jsem si to tentokrát napsal, což normálně nedělám, je vzhledem k charakteru základního onemocnění dlouhodobá prognóza zdravotního stavu prezidenta Miloše Zemana hodnocené jako krajně nejistá a tím i možnost návratu k výkonu pracovních povinností v následujících týdnech je hodnocené jako málo pravděpodobná. Jsou zde ještě nějaké otázky? Ještě jednou respekt. Děkuji, já jenom bych požádal, jestli můžete, pane předsedo, to upřesnit. Vy jste naznačil, jestli jsem to dobře pochopil, že ty informace mělo více aktérů. Je možné, že premiér Babiš nebo nějací další politici a jestli jsem vás dobře poslouchal, jak jste říkal, že otázkou, od jakého zdroje to měli, tak byl tím zdrojem tedy Vratislav Mynář, měli od něj ty informace a znamená to, že Vratislav Mynář jim poskytoval nepravdivé informace, že pana premiéra uvedl v omyl. Děkuji. Já nevím. Stručná odpověď a další otázka. Adela Karasková, Deník N. Dobrý den. Já bych se ještě doptala, jestli byste nemohli reagovat na tvrzení Hradu, že vlastně nemůže informovat o stavu prezidenta. Jak řekl před pár hodinami pan kancléř, odkazoval se přitom na ústavu a na zákon o kanceláři prezidenta republiky. Tak co vy na to říkáte? Já trošku panu předsedovi pomůžu. My jsme se nikdy jsme se neptali na diagnózu a na přesnou informaci o nemoci pana prezidenta. My jsme se ptali jednoznačně jako organizační výbor na to, na zdravotní stav v současné době, jestli je schopen prezident vykonávat své povinnosti a jaká je prognóza vývoje, jestli ty povinnosti bude moct vykonávat. Nic jiného jsme nikdy nechtěli vědět. A vlastně vzhledem k tomu, o čem mluvíme, k případné aktivaci článku 66, je to, co tady pan předseda několikrát zopakoval, to zásadní. Poslední možnost položit otázku. Pokud byly všechny otázky vyčerpány, děkujeme za vaši pozornost a tímto se loučíme z Českého senátu. Naschledanou.